Krásné odpoledne, všichni vás zdravím u dalšího videa. Dneska máme pondělí, je 12.12. Je krásný datum. Pro nás teda nic moc krásného, protože mi leží obě holky. Balinka ta měla včera večer i teploty, měla i v noci. Zatím teda zůstáváme u teplot a u rýmy. Belunka ta spíš rýma a dutiny, hleny. Doufám, že to tak i zůstane a že se opravdu dostaneme jenom takhle slabého nachlazení. Balinka ta si ustlala v obyváku a kouká na pohádky. Ahoj! Belunka ta se nám schovala do pokojíčka. To se nám tu moc v pyžamu asi ukazovat nechce. Jinak dneska měla Valinka krásný sponky se sobíkama, ukaž. V tom svém adventním kalendáři z DMka. Jeden dáreček hezčí jak druhý. To je život teenagera, když marodí. Já už tady mám pro holky nachystanou medicínu. Už teda, co mi začala marodit, Belunka. U nás teda nesmí chybět babská medicína. Jak začne rýma nebo hleny, tak jim dělám cibuli s medem. Balince dávám 3 malé lžičky denně, Belunce dávám 3 lžíce denně. Pak teda, co je skvělý lék při dutinách anebo začínající rýmě u takhle malých dětí, tak je tenhle Sinupret syrup. Fakt výborný. Sice je u něho cena vyšší, ale fakt stojí za to. Já musím teda zaťukat, že od té doby, co to Balince dám hned, jak jí začne rýma, tak neskončíme na antibiotikách do nosu, pak už nepotřebujeme ani kapky do nosu, po kterých jí hlavně otejká nosní sliznice. Já teda trpím taky příšerně na dutiny. Já jsem na ně hlavně začala trpět v době, kdy jsem začala s nektařinou. A z toho prachu, ve kterém jsem pracovala, se mi pravidelně zanášel nos. Zanášely se mi dutiny. A samozřejmě jsem na to vždycky dojela. A vždycky jsem skončila na antibiotikách. Takže jsem tenkrát vyzkoušela poprvé Sinupret, ale tablety. A musím říct, že to bylo poprvé, co jsem neskončila na antibiotikách. Ale fakt je to pro mě výborná záležitost. Opravdu nasadit to hned, co začne rýma, i u dospělého a máte klid. Zkoušel jsem teda i Sinupret kapičky a teda jako nic odpornějšího jsem v životě neměla. Já jsem je poprvé koupila v Belunce a dala jsem jí ho. A to teda, ty se úplně zvedl z toho žaludek. A ještě jí říkám, prosím tě, co tady hraješ za divadlo, když to nebude tak hrozný, ty zase háklila, jen to vypi. A pak říkám, tak si to dej teda se šťávou a ono to bude lepší. Tak to dala se šťávou a jakože lepší, ale stejně furt říká, že je to prostě strašně hnusný. A pak jsem nějak doma neměla ty svoje prášky a říkám, tak si vezmu ty její kapky, to bude v pohodě. A můžu vám říct, že fakt jako divadlo nehrálo, protože já jsem si to vzala. Vzala jsem si to radši teda i s tou šťávou. A teda to bylo něco strašného. No opravdu, že za nás byly ty kapky hnusný, tak tohle je jako absolutní příšernost. To je jako aspoň pro mě. Já nechápu, jak to někdo může prostě sníst, aniž by se ani nezašklebil, jo. Přišla mi do kuchyně náštěva. Maru, dojček uspínkanej. Poj. Řekneš nám něco hezkýho? Jo. Šaty. Šaty. A co je se šatama? Jo, to vám... Musím říct ještě další perlu, co se nestala. Nebo spíš dvě perly. Včera jsem nesla našeho králíčka do kuchyně, aby nás nerušil v obyváku, protože jsme si ustvali s Valinkou v obyváku, aby nebyl v bacilech i manžel. A jak jsem ho nesla, tak mi ten vršek té klece upad. Upad i ten spodek a rozšvihala jsem králíčkovi porcelánovou misku. A dneska ráno to byla další perla, kdy jsem šla solit těstoviny k obědu a vysypala se mi sůl po celé kuchyni. Já se jako fakt nenudím. Asi už je toho na mě moc. Já už si připadám jak střevo úplně. A jako nemyslete si, já fakt takovýhle střevo normálně nejsem. Ale já mám asi nějaký unavený období. A už to asi nedávám. A fakt se mi dějou dokola takovýhle věci. Při povídání jsem si stihla připravit pečený čaj. Tentokrát jsem tam dala borůvky. Ještě mi zbyly jablíčka, tak přemýšlím, že bych udělala štrůdl. Čaj už se mi peče. A já se teď chystám na to neveselý lepení cukroví. Pro mě je to teda taková ta nejhorší část, která mě vůbec nebaví. Tak. Skořicový lepím merunkovým džemem a linecký jahodovým. Že se teda musím připravit džemy. Já teda v cukroví nemusím takový ty krémy máslový. Já prostě
upřednostňuju cukroví s džemem a jediný, co plním, tak to jsou ty mušličky, nebo škebličky. Ty plním oříškovou náplní. Ta tam taky patří, že jo? Jinak by to nebyly škebličky. Ale je fakt, že teda, když jsem ještě dělala nechty, tak jsem měla takovou šikovnou zákaznici a ona mi tenkrát přinesla na ochutnávku cukroví v boxíku. No bylo to plný, ten boxík. A já jsem taková, že jako já se na návštěvě jako ochutnám, ale jako málo kde mi chutná. Já jsem taková v tomhle rozmrslená. A teď já říkám, teď jako odešla, říkám, tak jako ochutnám, tak jedno, dvě, že jo, si dám. Ty brďo, já to spásal celý. A ještě bych si klidně přidala, to bylo tak výborný. Je fakt, že to měla plnění i těma krémama a jako vůbec mi to nevadilo, to bylo tak luxusní. Jo a jinak, kdo jste neviděl předchozí video, tak tam máte recept i na ten pečený čaj, co teď dělám. Takže určitě mrkněte, je to mezi těma vánočníma vlogama, jo? Asi první slepím to skořicový. Ty umíš lepit cukroví, jo? Jo. A jak ho lepíš? Takhle. Takhle ho lepíš? Takhle ho. Aha. Tak a podávej mi kolečka, jo? Je. Malinka přišla pomáhat, ve? Mňam. Mňam, ve? No to je merunková, to máš ráda. A. Já ti dávám, aha, ty. Co chceš, volíznout nůž, jo? Tak si vyndej nějakej, tak si vyndej lžičku. Já? Jo? Ne. Tak si vyndej, jo? Aha, pyžamová víla. Tak na. Můžu jít po podkolečka. Je, pozor, pozor! Jsi dala málo, ne? No, nežela. Marmeládový požírač. Jsem ti dělala. Hele, tam je celá, veď. A proč neprodáváš ty kolečka? Ty jenom užíráš marmeládu a kolečka nemám. Jo. Kolečka si musím tady sama dávat. Tam jsou strašný kusy toho ovoce. Pak to jde špatně zavírat. No, dvě, děkuju, hodna. To bavilo. Ty jsi mladší. Ty jsi taky mladší. Já už jsem stará větev, holky. No. No to jo, to je pravda. Já jsem pořád tam mladší. No. Tak mám hotových pár kousků, už je to nebaví. Jsem ochutná, ty jsi to není zkažený. Hm? Není, dobrý. Ne, budeme dělat ještě jedny perníčky, víš, tak se nazdobíte. Yeah. Hele, běž se nabumbat. Prcháš jak pára nad hrncem. Ty práce tak všichni zdrhají. No, čača. Já mám taky čaču tady. My tě nevidíme, čača. Ukaž, zatancuj čaču ještě. By bylo dobrý, veď, kdyby se dalo ty chvíli přilepit. A člověk by nemusel nic dělat. Slyšíte to? To ticho. No určitě. Tajfun odešel do obyváku. Zvířata. Ne děti, ale zvířata. Ta Valinka je fakt vtipná. Co jí to spadlo na kalhoty, jo, ten džem? Jo, to já se picnu. Můžu já mít chvíli klid? Ty, vy jste díla. A ještě v pelechu, jo. Válí. Až mám skořicový slepený. Ale tím dodělat ten čaj. Když to bude upečený. Nevím, co dřív. Vše čaj, budete chtít ten čaj udělat? Co? Čaj je hotový, co chcete. Jo. Tahle část videa je tam vložená schválně. Já totiž, co kouknu na jiný vlogy, tak jsem si všimla, že všichni tam vkládají, jak uklízej.
A já jsem asi jediná, která to tam prostě ještě doteď nedala. A pak to působí, jak kdybych vlastně vůbec neuklízela. Ale teď už aspoň víte, že uklízím i já a že si jenom tak nematlám, nehraju, ale i dělám. Akorát mi to přijde taková věc, která je pro mě nezajímavá, takže ani já to tam nedávám. Jinak dneska mě tak napadlo, že protože pečeme všechny cukroví a protože to cukroví většinou leze tam, kam nemá, nebo tam, kam nechcem, aby lezlo, tak mě tak napadlo, že jsem dlouho nenatočila žádný cviky. A protože jdu dneska cvičit, mám zrovna zadek a nohy, tak bych vám zase ráda ukázala pár cviků. Třeba se vám to bude i hodit. Jsou to cviky zase, které se dají cvičit doma. Akorát, co je k tomuhle cvičení super, tak opět můj oblíbený kettlebell. Další skvělá věc na nohy jsou tyhle gumy. Akorát ty krátký. A nakonec ten nejlepší cvik, sladká tečka. Běda, jak půjdete na cukroví, já vás vidím.